Máme tady další auto, co přidali tamhle, zase Maze Bank, keř, kasino, byla mi tady stojí nějaká hnusná ženská, jsem tady zase Bíkem. Ahoj. A čau, vítám se tady u dalšího videa, dnes jsem tady se Sebíkem, znovu, prosím. Ahoj. A přidali tohleto bávo. A vy jste dobrý, vy jste sranda. Že ještě nám natočený video, že přidali sultána. Já ještě nám přidaný, že nám natočený video, jak přidali sultána. Ale hlavně, že mám bávo, kámo. Ale ne, nebojte se, jo. Teďka pokud jste ještě neviděli sultána, tak sultán určitě vyšel dřív, jo. No. Jeden, pojď. Zadem si do smírny. Extrémně laguješ. Laguju se. Já jsem ti prostě viděl stát na místě, ale nic ničeho nic spořnul a stál nic. Aha. Ale už je, že co v pohodě. Jako, vidím, ale jako co bys řekl o tom bávu teďka jako tady? No, jako něco pěkný, ale ty světlo ty zadní vypadá, když má tak Číňanovo oči. OK. Číňanovi oči, dobře. Je to šikmý. Je to šikmý bávo. Šikmý bávo s Číňanovýma očima. A ty jsi to nabudil třeba 4x, jsem nenabudil ani jednou. Tak jsem dobrý řidič. Já nejsem řekl jazyk bávu. Ale je to tady jenom škrábnutí. No to je škrábnutí nebo. Já se tak nás tam bylo před spodem. Počkej, ještě mi zkoušet na jednu věc. Nula opravu jsem platil. Mě zajímá, kolik budeš platit ty. Tak okay, dobrý. Sebiku. No. Jaká to bude vystřížený, pojď, že v tom videu nejdeš... Povolit sdílení vaše. No, jo, musíš se mi vždy povolit. Měl jsi, nebo máš teď? Mě to samo on straně ranilo. OK, dobrý. Teď už je. Tak jo, vyžíme do tuní jedny. Here for the magic touch. Jo, magic touch. Žádný pěk bombaři teda. Dá na mě hezký jako magický dotek. Se na tom nic nelíbí. Ale má to být jako bezpečně. Já jsem si rád, že nějaký dobrý motor dostanu ten tak. Tak možná tam na to 60. Komu náhodou, jsou to pěkný bumpery. No, tak možná proto byla nám srát bumpery tady. Už je tady zas. Je to můj server, kterým jsem rád. Já rád těším, kavo, stone, diamanty a redstone. No. Oh shit, kámo, ej, ty na to můžeš dát prostě blatníky, jako velký, oh. Kámo, jako, jestli víš, že ty to můžeš dát prostě na drifty, kámo, můžeš to mít na normální ježdění, já nevím, na co ještě, kámo, to všechno můžeš mít. To je prostě úplně ultimátní auto, to je prostě ultimátní auto, to bávo, kámo. Já to chci na normální. Však já taky, já to nechci jako nějaký extra a přetuněný. Možná, až bude viděl však 4 ty bávo, tak se to jako klidně uděláme, že to víc z toho. No však jo. Si můžeme tam dát. Celý jenom. Ještě v komentářích. A jak? Vlastně se to normálně koupíme, že jo? Hej, kámo, tady je. Počkej, zase tě přerušuju, ale... Já jsem tam dal lepší motor, jaká to úplně zaturovalo. Kámo, ten zvuk. No, co tam je? Já ti chci poradnout, že tady můžeš dělat z toho auta. Jestli jsi hrál Need for Speed, vlastně vám ty, nebo tam je to bávo, tak to můžeš dělat. Ano, hrál jsem Need for Speed. Na pole tam by zadarmo, nebo jako já nevím, jestli to je přesně ono a vypadá to tak nějak. No, to má jde za vývej fuky to mávo. A jsem tam dal modrý, mi se líbí modrý. O, oh, tady ta, no jak se jmenuje? Grill, ta. grill, to je kámo. Grill, what the fuck? Grill. To se mi bavím už. Ne. Bávo, můžeš říct, že to je grill?
Jsou vousy. Mně vycházá. Jsou vousy, kámo. Ty jsi vous. No. Děra vous. Jsou vousy. Jsi vous. Jsi vous, děra vous. Oh shit. Co to nechci. Ne, prosím. Ne, on to nejde. Ty vole. Já tam chtěl dát víc. Já tam chtěl dát vousy. Tak spoilery, pojď do mě. Mě bavu má pořádný knída. Kam to auto, ten volant? Nahodou kam, ej ten prostě volant, jako už tam máš normálně, když to prostě to taky mega hezky. Já se tam nechal. Já taky no, mega dobrý. A ne, už se auto třeba to vedl. Jo, what the fuck, to jsem viděl právě. Ej ty brejle, kamo. Jaký brejle, co se smáš? Takhle. Kdybys mě viděl, jo? Mí postavě se prostě hejbe hlava, bez vlasů a bez brejlí, jo, který má, a prostě tady všechno levituje a jenom ta hlava, kam se tady hejbe všude. Jako on to nevidí, jak se hejbe ta hlava, no, prostě to bylo hrozně divný. Jo, na, prosím, don't hate me za to, že to budu mít skoro v základu, jo. Já to, fakt, základ. Já to fakt nechci mít jako to, na závod, já to chci mít takový to klasický, víš co. Hezky na výlety. Jo, tak hej, přesně. Já přemýšlím, že to neudělám jako že stance auto. A nebo jako normální auto. Saj. A kámo, když ty je to složitý, si vybrat pořádný kolo. Aby to na to auto prostě sedělo, hej. Protože asi předpokládám, že hejdeny nebudou nejlepší možnost. A už to vidím, no. To plebno to. Kámo, proč to sakrát zadarmo, ale. Nevím, že se v Car X zajíbe s tou kamerou v obráceně, tak jsem koupil hrozně zmatený. Já taky, kámo. To je prostě taky, když hraješ hodně dlouho jednu hru a pak jdeš na dlouho. Čekáš, že to bavuje, že teda bude vypadat líp, kámo. Reálně. Kámo, a teďka schválně, do jaký barvy, kámo? Ty tam můžeš mít teda modrou, jo? Lidi. Boys. Hej. Oh, shit. No to prostě uvidíš potom, jestli se to tam dám. Okay, ale jestli tady bude ta barva, kterou já hledám, taková přesně úplně taková tam ta. A to tady asi není ani, ale. To tady vlastně není v té týře. Já tam ta. Nejlepší to vypadá to auto v základu, protože jsem suspenženem, vypadá kam mají dojít, bylo offroad auto. Pajera mega hezkou grubu barvu, kámo. Ale i v tom nechcu. A na kouči si u nás na nějaký auto dám už. Kámo, já už vidím, jaký si tam barvy, úplně přesně. Oh yes, oh yes, oh yes. Nevím, jak ty v tom tění. Takhle, tak to. To jde taky tady do týhle tý, počkej, jak se to jmenovala na to barva. Už nevím, prostě je do týhle. Už to máš vytuněný, jo, a jsou u barvy. Ať to, který je kaďák s náma. Jako na sebe, jo. Jo, on tady teďka vlastně pořádně do týhle jsem ho udělal. Takže kam to je? Je jde prodat, ne, aby si mohl koupit bávo. Tak mě to nevadí, že ho řekl bávo, ani lepší auto tady. A tohle jako mohli teda vylepšit ten zadek, kámo, že mohli trošku víc dotáhnout teda. Ale má teda dlouhou jízdní dráhu teda. Jakože to dlouho brzdí? Ne, že to hodně se dlouho brzdí. Jo tak. Dlouho jízdní dráhu, kámo, jízdní. Jízdní dráha, kámo, taky dobrý. Kajako, jak to prodej, ne, to Porsche, je prostě jiný. That's a beauty right there. Už jedeš? A já jsem u spoileru. Kámo, ty spoilery jsou tak hnusný. Já jsem tam dal ten, vole, takový ten modrej. A prostě takový ten, vole, s tou barvou, ten nejmenší, jakože to je. A ne, jak se tomu říká, ale takový ten úplně
Že vidíš ten spoiler, ale nebo že si tam jdou prostě úplně ten plnej. Já nevím, prostě taková čárka vole navíc. A já jsem tady. Hej, jestli mám být upřímný, tak ten můj předek na tomto autě vypadá mega. Mega, no. Vypadá to mega. Co nějaký takový jako... Když to dotočíme, tak to půjdu RP-to, no? Ano. Kde to je? Vydání kvádek to lázo podle mě. Asi teďka mohu na chvilku. Jo, mutni se, mutni se. To jo. No jaký to mám dát to kola, ale. Ale jo, teďka to mám do černý. No jo, no jo. Ne, to kole. A smuk černý. To mě se mega líbí, to moje bábo. Zatmavit okna, ale jenom lehce, protože to můžu pořádně komentovat. Krásně vínově červené, počkej, oni vás možná slyší. Já jsem neslyšel, já nesam vyvěděl. Oh, proč se mi to líbí? Proč se mi tady tohoto sakra líbí? Kruh barva vypadá takhle. Slyšel jsi mě? No. Tak dobrý. Takže ještě nevíš, jaký to má barvy. Vyjíždím. Červená. Kamo. Čum na to, jak je to krásně vínový. A... Kamo, ej, počkej. Ten zvuk toho auta. Pojď na sluníčko. Tam má barva ještě na sluníčku. Ale to má asi nejhezčí zvuk, kámo. Má to má stejně jak ta Audina. Ne, to nemá. Počkej, ej, tak ticho. Čekám za nějaká Audina, prostě, kterou znám. S tím nemka nějak zajel. Já nevím. Ne, kámo, koukej, myslí na sluníčko, ne. Myslí na sluníčko. Zapadá. Vidíš to? Hej, to? No. No. Bych řekl, tohle je to AKáčko, no. To. Udina. Je to Broxna. A kam to je nějaká AKáčko prostě? Jo, a už jsme se o tom bavili. Kamo, Kaďaku prostě tady... Hej, really, Kaďak prostě se k nám připojil a prodává tady před náma auta, chápeš? Podle teď si kupuje... To je retard, kámo. Tak a počkej, kámo, mě hrozně zajímá jedna věc je u toho tvého auta. Kámo, já jsem strašně zvědavý, jak to bude vypadat v noci. Na to si úplně brutálně těším a mega moc se mi to bávo líbí. Wow. Hej, ale jako musím uznat, že... Ty barvy naše... To je mega hezky. Já se omlouvám, jestli tady bude ozvěna, jo, protože já mluvím strašně nahlas. Já vždycky úplně zahřuval, ale potom jsem ještě jednou slyším, tyjo, v tom. Kámo, to je právě mega dobře. OK. Podívej se, ještě si dal oblek mimozemštěna, kámo. Mimozemštěna. Ej, nezajedem do toho, do Karmitu. Nic. Kámo, jedu do Karmitu, zdar. No co je to Karmitu, to čum. Není. Já se chci kouknout, co tam je jako další auto. Počkej. OK, jdu pomalu. Ale vypadá to mega hezky to bávo, ale. Jak to nepěkne, ale ještě rychlý tům kámo, proč ne? A dobře to drží. No, protože to moje drží, protože já strol dolů, že jo. Protože kámo, když máš úplně extrémní nahoře, tak to vypadá kámo, když z toho děláš offroad, to mi přijde. Jo. Jo, to auto strašně nahoře mi přijde. Já si to aspoň dal, že aby to prostě vypadá jako normálně. To auto je prostě mega nahoře mi přijde, až mě teda. Ty jedeš na max? Jo. Jenže on je slipstream, víš, jakože prostě...
Není to, ne, ale jako je prostě takový úplně brutálně maličkej, ale je prostě, je to, to je kámo, každý hře ten stream. Já jsem na to prostě přišel, že když třeba jedu s někým po dálnici, mám úplně stejný auto, úplně stejně rychlý, tak se prostě předháníme, jo, ale jako fakt jako... Momo, ale prostě se předháníme, a navíc jsem předtím úplně ne, to možná taky bude tím. Jako já jsem plný až tak těsně předtím, než se s ním ptá, jestli je doplnej. Já tak nevím, třeba 5 sekund předtím se na to šlápnout, opravdu. Jenže už nevím, prostě kamo. Tady je super z Paula Volkra. Z Paula Volkra, jako to z něj vylezlo nebo co? Ne, prostě tady je super. Tady je prostě zaparkovaná. Já už vidím. Počkej, jako jo. Jsem se takový, že jsou tady dvě kámo. Ale MVčko, ono je právě teďka na tom. Já si říkám, proč můžu kámo to... tryhardní den. Z ty street racy, on je teďka BMWčko tady na pódiu. Kámo, to jako fakt, já jsem kámo hodně... Tak čekej, hej kámo, takže bych je vyhrál a měl bych je jako na drifty. Play stop in pit race. A tak to je zbytečný, tak to už nebudu. Co to je za auto kámo, musel svat? Aha, no on je tady BMW. Kam budete p? A co, a co, i tak kouko. Fuj, co to je, kámo, zahnu z to auto. No to je, fuj, kámo. Ale i tady... Pojď na test drive do everyone. Prosím. Everyone. Kámo, ej, jedli mě řekni, co je to sakra za auto. Co to je? Ej, kámo, ej, to je právě jak na Demolition Derby. Já jsem ti říkal kámo, že přijde ještě nějaký auto, vole. A to auto není vůbec pěkný, kámo. Tak mi já ta zvýše, pičo. Nebo tak Mitsubishi. No však to je Mitsubishi, kámo. A je to teda pěkný, je to teda pěkný, myslím, že na děra. Cince, to ani není sport, kámo, to je kupečko. A je to pěkný, kámo, to je strašně pomalý. Jo, pičo, ne, to je kupečko. No co to sakra je? Ej, chápeš, že my sérii prostě, kde kupujeme tyhle ty auta z nového updateu, to zakončíme tady tímhletím hnusem. Kdyby já jako to prostě zakončím. A to nechci kupovat tohle už. Jen to koupím, ale víš co, já už to mám úplně představený kam, já to úplně na max snížím. Jo, a udělám to kolínka úplně krásný tomu. Tak mi to auto dáš, já si ho nechci kupovat, ale nebudu to já nějak. Jo, a mi to říkaj na videu. Jsem říkal i to. Co to je, chápe? Co to je prostě, to ani není tak. Hlavně to díky i na videu, že tamhle ti dám to, že ti dám 85% z perika, že jo? Mám prostě říká, že jak ty koko. To jede. Já nejedu ani stovkou. Jo. Jedu 90. Já jsem se to malem zabil, co mám říct. Já tak to auto jsme extrémně nejde dramat. To auto je brutálně hnusný a úplně hrozný k ničemu. Ale jakože pěkně drží, jakože... No. Mě baví ničit. Hej, co se stane, když jako rozbiješ auto na test drive v Car Meetu? Že prostě budeš bohra, tak opraví se. To se už zkoušeme. Víš co, já když to auto chci jakože to. Ne, ale jakože když je rozbiješ, takže se z něj už bude kouřit, takže už to potom ani nepojede. No, tak zkus. Co, nechce to by trvalo dlouho tady s tím a tím. Teďka jsem to nemyslel tak, že to auto vydrží. Teďka jsem to myslel tak, že to auto, než se rozjede, tak to trvá hodně dlouho. A nevím, jestli to je hnusné a vůbec mě to ani nebaví jezdit. Tak uvidíme, tak třeba je tam jenom hnusné tuny. Kámo, na všech autách je tady úplně nejhnusnější tuning. Však se kukni, more, pojď se kukni sem, kámo, čum na to. Na ty, bože. Na to, kámo, kdo by dělal takovýhle polep, chápe? To je musnáke v pohodě. On je v základu skoro. Pojď za mnou. A nahoru to BVčko taky vypadá, to jenom fajn. Kde tady. Tak je to tady to, on by měl být. Ne, ono zmizelo. Je to bylo tomu. Ne, to je.
Kámo, real, my jsou tady toho auta, tady byla zaparkovaná Supra. Já jsem ji viděl. No tady je tvoje. My jsme blízko sebe, hele. Já vím. Ty máš ty? Ty mám já. No a já rozkusím low grip, Ať čekaj, budeš to taky na mě follow. Kápa, můžeš to je na low grip, když normálně. To třeba taky PMčka driftuje už jo normálně. A daj na to. Nesmoke, tohle low grip, tak. Low grip tires. Nevím to, co je to auto v pohodě a není v pohodě, je a není. Nevím, jak bych to řekl. Mně se líbí. Podle mě jedno z nejlepších auto přidali. Jakože nemuseli dávat takový ty světla hodně dlouhý. Vydali jakože místo těch světel, tak kdyby zvětšil trošku ten kufr. Tak je to mega extrémně. Tak se mi to extrémně líbí. A teda měl jsem lepší pocit, kámo. Když jsem to řídil poprvé. Já možná že to řídím už po druhý, kam čas mi to zkoušet test drive, že? Ej, se Viku, pojď vyzkoušet low grip. To bych chtěl spoiler, kámo. To je to. Přetáčí se to brutálně. No, ono se to chová tak, ono se to chová tak, že celou dobu, jako to nejde do driftu a z něčeho nic se to najednou přetočí. Ček, vole, BMWčkem, když to chceš driftovat. Praxi v tom. Tak a kde je vyzkoušíme ty BMWčka? A nevím, jako kde. Prostě, jako prostě kde je proženem, třeba na nějaký dálnici ne, nebo něco takového. Ano, mi stačí jenom, že vole. Mi stačí, že jsi se v tom jednou projel a kamo. Jakože extrémně se mi to líbí to auto, ale. Kdyby ten zarek prodloužil, tak je to štělčí. Tak kolikátka, že to je ta M2, nebo kolikátka, že to takhle máme jít? Já jsem dal test, test drive. Však M2, že jo? No vždyť jo, ten hra takhle má. No že jo, kdyby tam, jak brzdíš, nebo prostě jak máš rozsvícený světla, tak takhle kdyby byly velký ty světla, jak to beru v pohodě. A na je docela spoko na to, jako amohy to. Hej, to, kanďa si počkej, kde se jmenuješ. Kanďa. Díku. Já nevím, co jmenuje. Jo, počkej, já bych za ním zajel. Jo, kanďa si čekej. Hej, really, to kam se BMWčku teď, já? Já jsem ani jednou nehodil teďka drift a to je třeba tak ze stovce, chápeš? Počkej, když jako není na stv... v té noci. A když se na to posadím baterku. Oh yes, to je přesně to, co jsem hledal. Má bávu. Jako nemám to za tolik jako prostě... Neleskne se to tolik, jak bych jako chtěl, ale tak... Prostě všichni dá ten autoplém, co to píce ničemu to dejte mi 4 věci, čemu to je dát na autopocení. Nevím, tak můžeš to vypnout, jo? Nemůžeš to vypnout. Můžeš, dáš. Vehicle remote moto, functions a vypneš to tam. Teď jsem je vypnul. Někaď jako hlavně do mě nebourej. Jak si Vikovi, co se mě líbí, že on se dal taky do modrý. To má taky v modrý. Já vím. Komi se modrá taky líbí, že jo, ale tak už si to nebudu dávat, když to máš ty. Ne, nevím, jestli jsem bílou nebo žlutou kámo, nebo červenou.
Ej, kolik kaďák prodal těch aut, jo? To Porsche prodal určitě. Já ne, já mám tam mega dlouhou týdny. Zase jedeš, vole. Nevím, je tady Porsche v kanále. Semka to MBMčko patří, kámo. No, no. Ne! Procenty. Jsem propěchl pneumatiku. A já chci tady aspoň do auta, ne? No tak teďka jsem patří určitě. A i s tebou semka patří to BMWčko. Kamarád jsem propěchl úplně všechny pneumatiky. Kam mě to nezatáčí, mě to nejde, mě to nic nedělá to. Kam mě to jde jenom rovně, to je všechno, co to auto dělá, kam teďka. Já jsem to i skanova prohnal okolo tady bez domovců. Ještě kaď jakoby to se šrotuju, počkej. Kurňa, jsem ho myslel. Jsem bolet za nějakým pičo vesličanům. No tak super, tak si měnčili jsme si BMWčka, kámo, to je to super. No kvůli tomu, že ty si řekl, vole, že patří k nám, mě zajímalo, jak na to budeš mít reakci. Na mě se fakt líbí. Já prostě budu to na konci té série, kde jsem kupoval auto z updateu, tak budu vlastně jako ukazovat, jaký bylo nejhezčí prostě, jaký to auto se měl jako líbilo nejvíc, jaký nejmíň, víš co, a budu to jako, prostě si to poskládám v té garáži od nejhezčího po nejmenší, pro nejhorší, já si říct po nejmenší, kámo. Prostě od nejhezčího po nejhnusnější, tak. Každý mu něco řeknu, nějakou jako prostě recenzi. Jako recenzi na auto, víš co? Myslím, že jsem to kaďáka vyškrábnul. Je kaďáku a to jsi prostě nemohl říct, jsi měl kasino, já jsem ti mohl dát kasino a nemusel bys prodávat auta. Já zajedu dovnitř, protože jdu do podálnici a můžeme to ukončit. Já teďka ani se vyjedu, když o tom kvůli tobě. To páč. Já mám pobyt všechno, vole. Já jsem měl taky. Já mám kvůli tomu, že jsi hroznej, vole. Hroznej. Kdy jsi mu zagrál všichni? Nevíš, neříkal vole, že bává, patří sem. Pičo, jednu vlepím ještě. Jsem fakt nec. Ej, čunga, no, já to vsadím, že na RPK podle auto budem každý modrý. To je pravda, no. To prostě nikdo jiný nikdy nebude, chápeš? To je prostě, že... A dát se tam ten polepěk říkal, že je hnusné, ale nakonec jsem si to tak nedal. Nic, ale já doufám, že jsem tady toto video líbilo, když opět se to prosím ještě opravit, jo. Jsem něco dělal, kamo, jen se na něco koukal. Jo, můžete vidět, že toho soldána tam mám, ale nemám ho vytuněnýho, jo, když se sem tady. Dobře, tak s mým BMWčkem už se nerozloučíme. Kamo. Mě zrazilo auto. Když jsem si zrovna zavolal od mechanika BMWčko. Zedla si můžu zavolat znova.
Kamo. Tady mě nevidíš nebo co? Ano, nevidím. Dobrý, tak ještě minutu a půl to počkám. A zase když můžete ohnotit nějakou BMW, mě se zase líbí. Mě se možná... Minus 10. Kamo, jako... Líbí se mě víc ta světla, barva, než co máš ty sevíku, ale prostě okopíroval modrou gamu, takže jako... A chápu, že takhle, oni nemají úplně světlý, bo to je... A on to pak ti úplně vypadí oči, bo ještě něco. Tak zase tak si ty to nemá. Já právě dva točím se dokola kamu to. Když má ještě 50 sekund. Okay. Dobře, tak chtěl jsem ukončit video, jo, že už rovnou udělám i náhleďák, jenže kámo, já jsem si odvolal to auto, abych jim měl opravený, on jsem kanál se víkám a všechny tady rozboural. No nic, tak. Doufám, že se vám tady toto video líbilo. Pokud ano, můžete dát like, pokud ne, tak dejte taky like. Držubu! Prostě jsem bohatší. Jsi ho rozbil! No a byl jsem tady s nemluvícím kaďákem, který kopíruje BMWčko a prodává auta. A byl jsem tady se Sebíkem, který je šikanátor a je to pěkný retard, protože se tady do nás nabural. No nic, uvidíme se zase u dalšího videa. Zatím čau.